Vítejte o boxes. A ten boxes, ten kód, musíte dát kód toho panusku. Tady musíte dát kód a tady se papíru. Fotky. Protože tady to je strana. Tady to je totiž elektrárna kodu. Tady musíte dát tam symboly. Tady to dáte, tam jsou fotky, tam jsou ještě symboly. Ještě symbol je. Konec.